Máme za sebou krásné 4 dny vzájemného setkávání, diskuzí, ale také potkávání nových přátel. A já velmi přeju dalšímu organizátoru Světového kongresu, kterým bude Botswana, aby přilákal mnoho zajímavých řečníků a také celou řadu zajímavých osobností. A věřím, že se 30. Světový kongres v Botswaně vydaří. As a new elected president of TAFISA, I'm so proud and happy that we finished the Congress in best possible way with a lot of delegations, over 17 from all parts of the world. And I can't find appropriate word to thank enough to our host, the Czech Sokol, and its mayor, Martin Klumsky. In this Sokol house, I can say it was a great event. And I think that people will take home the best possible feelings. And I'm looking forward for next Congress in Gaborone in Botswana next year.